Strana 53 před třetím cvičením je další žlutý rámeček. Co pak zde máme? Známe povrch kvádru S rovná se 148 cm čtverečních a obsah dvou stěn kvádru S1 rovná se 30 cm čtverečních, S2 rovná se 24 cm čtverečních. Jaký obsah budou mít zbývající stěny? O ne, to vypadá zajímavě. Takže to je myšlená ta ta stěna S3 a ta její protější stěna. Tak jak na to? Za prvé víme, že protější stěny kvádru jsou stejně velké, jasný. Tudíž mají stejný obsah. Proto 24 cm čtverečných krát 2 rovná se 48 cm čtverečných, 30 cm čtverečných krát 2 rovná se 60 cm čtverečných, 48 cm čtverečných plus 60 cm čtverečných rovná se 108 cm čtverečných. Hmm. Obsah zbývajících dvou stěn vypočítáme 148 minus 108 cm2 centim, minus 108 cm2 rovná se 40 cm2. Tady se do toho nějak zaplejtám. Dvě stejné protější stěny mají obsah 40 cm2. Jedna stěna bude mít obsah 40 cm2 děleno dvěma rovná se 20 cm2. Každá ze zbývajících stěn bude mít obsah 20 cm čtverečných. No, asi tuším, jak se to počítá, ale já si to raději ještě vyzkouším tady ve cvičení 3. Vypočítejte. Povrch kvádru je 134 cm čtverečných, obsahy stěn kvádru jsou... S1 rovná se 15 cm čtverečných, S2 rovná se 20 cm čtverečných. Jaký je obsah dalších stěn kvádru? Tak já začnu přece jenom ještě trošku jinak. Já začnu od vzorečku. S, jakožto povrch kvádru, se vypočítá. Že je to? A tam jsou vždycky ty dvojice protějších stěn. Takže dvakrát... S1 plus S2 plus S3. Ale já si myslím, že v tomhle případě použij spíš vzoreček, který vypadá takhle: dvakrát S rovná se dvakrát jeden obsah plus dvakrát ten obsah té další dvojice. Pročejší stěn plus dvakrát ten třetí obsah. Tak, teďka do toho dosadím. Já do toho dos nebudu dosazovat jednotky, jenom čísla. Takže ten povrch 134 rovná se dvakrát. Tady mám S1, takže 15. Plus dvakrát. Tady mám S2, 20. No a tady nemám co dosadit, protože to je ono dvakrát S3, obsah dalších stěn kvádru S3. Tak, vypočítám, co můžu. 134 rovná se. Tady můžu násobením má přednost před sčítání. 2 x 15, 30, plus 2 x 20, 40, plus 2 x S3. Tak a já si to nějak potřebuji ještě představit. Já si to představím všechno na takové číselné ose, nebo vůbec na ose, kdy celek je opravdu ten povrch, celý ten povrch, 134. No a sečetli jsme ho 2 dva, dvakrát S1, tak to je nějaká část velká 30 cm čtverečních. Potom Další část 40 cm čtverečných a tady ta poslední část je dvakrát s 3, čili jednou s 3, po druhé s 3. Takže jak já vypočítám to dvakrát s 3? Je to vlastně ten celek, ten celý povrch 134 od kterého odečtu to, co znám, minus 30, to je dvakrát S1. A také ještě znám minus 2 krát S2. Takže to vypočítáme. Takže 2 S3 rovná se, to je 100, e, bez 40 64. No ale my to máme dvakrát, takže jednou, to je, když to vidělím. 2,64 děleno 2. Takže S3 se rovná v, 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 32. No a já už tady dopíšu centimetrů, protože jo, je to obsah, takže centimetrů čtverečných. Podíváme se na řešení. No, počítali to vlastně, ten začátek jsem si tam udělal trošku jinak. Jo, ale tady už to počítali stejně a tady to vydělili, protože to jsou dvě stěny. Takže ta jedna stěna zbývající má obsah 32 cm čtverečných. Pochopili? Ono tohle je trošku náročnější. Tak zkuste ještě jednou a úplně sami.